Zdravím vás u nového videa ze hry Manowar a South Squad 2 a jsem tady Helen s Alexem. Jenom řekni čau nebo tak. Co? A máme mod, který se jmenuje, jak se jmenuje? German Soldiers mod. Ano. Je to něco jako Ace v Army 2, tak mi to říkali Alex, a je to nějaká mise či co, a jdu si to s ním zahrát. Tak já spouštím. Je to opět nesestříhaný videjko, maximálně udělám nějaký střih, pokud se něco posere. Ale nesestříhaný videjko, takže to bude celkem dost dlouhý. Dobrý, já už se teď budem soustředit na hru. Já se napiju. Mám tady džuru. Costa Exotic More, Exotic. Bylo to slyšet? Co? Jo. Už jsem připěvan. Já ještě prej to, no, načítám. Ta hra je nějaká divná. Porkým, že? Tak ty máš ty vole, chci mi co zmačku, protože se mi to nějak debilně zbližilo. Cože, očkej. Tak. Má na tři jednotky. Tak. Tady máme feelery. Čekaj, už se dopředu. Ty úplně zajímavý, kámo, to nepobírám. Čekaj, z toho musím stišit. Je to strašně zvé. Tak a tady... Pičo! Co to je za prcka? Počkej, já si tu zase musím slyšet, když mi to úplně tady zahekoval, jak si jsem dal toho malýho zmrda, úplně mi to zařvalo. Volám se, že mluvím prostě, ale já musím. Ochman, pičo. No počkej, my to tady bráníme, ne? No ne, netočíme, musíme zebrat ty body. Ale já vidím, že jsou všechny zelený. Most. Ještě tam vpravo dáhle. Hej, ale já vidím, že ty body jsou všechny zelený, já to nepobírám. No to musíme obsadit, to ještě bude modrý, to naše. To modrý bude naše. To se ukáže, počkej, očko, jo, kapče. Budem okay. Tak, z mojí zkušenosti, dáme panové, tenhle mod je velice, velice povedený. Ou, nějak se mi trošku kurbe, asi něco načítá, nebo já nevím. Já se tady budu posílat feelery pomalinku dopředu, abych... Ou. Ou, nějak se mi to vážně škube, nepovídám proč. Takový jakože sek, what the fuck? A tam kulo má. Ou. Počkej, tady musím nějak... Já se mám za moje zkušenosti v tady týře, já jsem Pepi Tomy. Hej, vole, píčus. Já jsem nějaký vozítko. Supporty. Jí má patrolní. Já bych si pravou stranu, já jsem roloval. Ty to chci. Okay, tak já si beru teda to. V pravou děre nějaký. Co to? A jo, je tady nějaký. Já jsem na dostřel. Co ty za piču, se to je Polák? Jo, tady to je vlastně mapa invaze na Polsku, že jo? Co? To je vlastně mapa invaze na Polsku, že jo? Mhm. Jsem zapomněl zmínit, sorry. Víte, jaký jsem pitomý, vole. Víš to je. Hej, já už... Hej, já ty Poláky úplně dosral. Polsku škoda mám. Já musím takovou nestartu natáčení, jo, protože mi to tady nějak mrdá, tak já se za chvilku vrátím. Tak. No, už jsem zpátky, už jsem to možná vyřešil, nejsem si jistý, jsem to dobře startoval. Jestli to bude furt dělat, tak se s tím už budu muset smířit, sorry za to sykání, protože já to nepovídám, jestli to normálně neděje, tak prostě nechápu, co to je. Určitě to bude tím natáčením, ale nevím. To se mi jenom neděje. Ty vole, to zvá. Tak tady máme nějakýho čunka. Tady na mě udělal sešlan granát. Věš? Je on ne... Faja, šajci! Faja! Kulotě, jo, je dobrý, tady dobrý, co máme? Stejně modrý, vole, já to nepobírám, co se tady děje.
Tady pošlu vojáky za kámo. Light armor. Ty tam máš spoustu zraněných feelerů. Koukám. Good. A to má nějaký dělo. Co to je? To zničím. Počkej, já to... Sakra, já nabijím. Tam je panu, já nabijím. Ta svině po nás střílí, já mu to nedovolím. O, pan tady má molotovky. Přijměte. Nejde. Běž ty chcípat. Co na mě... Ona mě hodila ten granát, to je mamo mrt. Fobak. Piči. Já sám mám za ty lagy, já nevím čím to je. No má, jestli mama mi to nedělá, nepobírám. Tady to přidávají takový efekt, jak tady prskají ty náboje. Utíkejte, dělejte. To vy neumíte sprintovat, nebo co? Wehrmacht. To my jsme Wehrmacht, jo, vlastně. Já zapomněl, že jsme v Polsku. Takže jak ten mod přidává, že jo, Poláky, to jsou Poliši. Mají strašně podobné uniformy Československu. I v Antalii. Tak co teďka? Tady přichází nějaký filer. Co si posil? Jo. Ty jsi tady do 4, jo. Počkej, jaké tě ještě. Ne, nechci, v pohodě. Já, to je potom mě moc velký responsibility. Je bacha, jede jsem s tím malý pičus, ale neboj se toho, dojebejší samopalem. Koukej, vole. Já jsem mu dojebal no moje samopalem, nejsem si jistý, čím jsem ho v té chvilce. Já víš, no, že v prdeli prostě, ale to tam máš flaka, že jo. Kokyte, už se tam vařej, vole. Tam hodím grn... Tak nehodím mu tam matej grna, protože... Ty, on tady dělá kamikaze, co to dělá, Magor? Ich schießen! Běžte. Musíme tady nechat jednou vojáka. Ale zleva, kurde, ježíš. Co to je za pičuse? Ježíš, ty Poláci mě začínají diskriminovat. Proč ti to obsah, že jsme prdeli? Jestli to obsah, že jsme prdeli? Ha? Tak zkusím poslat, že vozítka je s tom, co je tady. Vy to neříkej, že když to obsah, tak budeme prdeli, to mě úplně kazíš na hladu. Já něco vyzkouším, vůbec nepobírám. Já už jsem tady střílal. To můžu zkusit opravit. Cože to? Můžeš to zkusit do... Doopravit? Jo. Tak můj feeler už běží. Hej, tady jsou Poláci! Jsou tady Poláci v mě střípo! Hej, tak teďko jsem ho zastřelil, jako nějakýho Žida. Nepadne. To bylo velice sadistické. Ale mě to... To... To nezajímá, nemám rád Židy. Kecem, nedůžit. Běžte, rychle. Pálte! Hoffman! Střílej Hoffman! Kurva granát! Hoffman, fallback! To je debil. Nemají reflexy ty vojáci. Veteran... Co to je Wehrmacht? Jak to bylo? My jsme Wehrmacht. Co to je za blbost? We are Wehrmacht soldiers. To je We can do everything. We can destroy everything. My soldiers just repairing this shit. A nicht! Scheisse! Aha. Já mám jednoho kámoše, jmenuje se Hapakama, je to Němec, aha. Já ho mám rád. Co se sesáci? Hapakamo, ahoj. Já vím, že... A moc tady to bude Hapakama kouká na tato video, on se kouká na moje videa. Teda kouká na moje videa, myslím tím Armu a... Jmenu Vardy jsem natáčel, jak tam psal ještě. To je týpek Hapakama. Tady ještě jaký feeler, vole. Teda Polák, sorry. Já to chci obsadit, to tam musím, jako poslat přímo vojáka. Počkej, přeskoč to pičo. Ty, on to normálně nepřeskočí, on úplně nějaký retard. No, panové. Postižený Wehrmacht. Hele. Tady jsou enemy soldiers. Zastřel ho, výborně. Tady zase jede nějaká... Tady mám zase. To nebudu popisovat, to vypadá strašně ošikivě, to se tak... Lehni si, Pepo! Lehni!
Tady je přestřelka. Ten pěkně dostal, viděl jste toho Polaka, jak padl na zem? Ten vypadal. Hráme českého tančíka. Kde? Bože, povolávám. Hej, radši to vyndej tohleto. OK, nestihli se to. Tam ti doma je vybouchla celá divize. Hej, to si děláš prdele, nebo jak bys byl. Já jsem se divil právě, proč to. Já jsem ti to říkal, ukazoval jsem. Ale to byly veteráni. To je na ovno. Vy ho nemůžete uživit, nebo tak, já tady nemám medika. Já tady nemám medika, hele. To jsou ty sanitáři, za 90 jsou. Já mám Wehrmacht Schwarz, pičo. Já myslím, že tam mapa je nějaká bugla nebo tak, protože normálně já tady vidím, že všechny body máme zabraný, že jsou prostě zelený. I když jsme ho zabrali, tak prostě furt je zelený. Ale jakoby, když ho zabereme, tak jak se to vezme, tak ho zabereme, že jo? Furt se to platí, že jsme ho zabrali. Já mám očku, tam se to dej, úkole. Cože mám dát? Očko, tam jsou úkoly. Ty víte, jak je Alex chytrej. Bychom se mohli vysrat. Natáčím, v pohodě. Vážně se omlouvám za to, jak se to jakoby tak setínově někdy prdne. Nepovídám. Ty běží SSáci. Ne. Co to má za... On po tobě má jistří pištolkou. Vidíš ho? A tam ten má Thompson. Tyhle, to bylo jedno vláko. Kalešník? Ne. Piču kalešník, to jsem malem řekl. Jsem debil. Hej, já ti za vůbec budu na pomoc. Medika. Tohle je zase vozítko. To je mamomrt. Hej, rozbí ho. Je to Polák, to dáš. Hej, zdá se mi to, nebo tady ten borec u mě vystřelil z Panzerfaustu. Asi jo. On reinforcement se zarájit. Můžu si ho půjčit, toho pána? Já vím si ho, to je. Samý děk. Hej, já bych ti tady mohl oživit tam, já ho pošlu tam k tobě. Tohle. No. No, už jde. Já jsem to už opravil tamto. Počkej. Hej, jestli to bude fungovat, tak se posedu. Funguje. Hej, já jsem Polák, teda já jsem Němec a mám ruský, teda polský vozítko. Welcome in Manowar. Pičo. Musíme zautočit na toto. Tady je. To skutku musíme, jako, to je naše občanská povinnost. Střílejte, chlapci. Pošlu tady polovinku. Vy budete mezi tím krýt. Covering fire! Wehrmachtka! Takhle nepřiběžím, tam budou určitě dělat na to. Žela. Pičusové. Nemám rádi. No, už to mě střílí, zajdiš tak dolů. Mně něco přišlo. Ty piču. Že to neprorazí. Reinforcements. To si děláš prdá. Co je? No, mi tam zůstalo. Polský tank? To si... Máme tu čunka? Tady... Ty vole. Ty pičo. To mám poprděli. Chudák posadkář. Verstanden. Ale... Stravenka. Ale ještě to dostal. Hej, bych potřeboval medika. Já jsem ho tam poslal. Kde je ten pičus? Jo, ho snad zabili, ne? On tam furt je, hej, on je úplně debil, už běží. Už běží. No, pošli jenom. Já jsem ho předtím poslal, no, potom se podívat na to video, ale on prostě nešel. Kokot. Víš, jak Wehrmacht zrádce. Ty vole! Co tady děje? Chlapci, fallback, něco tady dělo, tady. To je pičus jeden. Fallback. Vstávejte, vy spíte. Je oni co mrtví asi. Nepobírám. Běž, pičo. Fallback. Mám tady zraněnýho. Utašo si. Tady má flaka, jsme smrtelní, když máme flaka. Já se dojď, hokej, beru to zpátky. Ježišmarja.
To víš no, Deutschland. Tanček je zničený. Já budu objíždět zprava. Obcházet zprava ten most. Neumím česky. Kde je ten medic? Už ti oživu vojáčka. Dík. Chytl jsem ho za pera, už je v pohodě. A nemá helmu. Pěkné, pěkné. Ten mod je vážně fascinující. Ale střely z těch větších tanků nebo nějakých těch děl nebo z určitých zbraní byly změněny. Říkám jako Ace prostě Farmer 2 úplně realism. Co to to ty vole? Čunčong, pičo. Janzo, jawohl, Panzer, zarej. Medic Kieran, I need to hear. Come here, ya cunt. Se jde kouknout nahoru. Co to je? Aha. Tam je to pošáhaný dělohy, ale je strašně ošklivý, jsou tam Poláci. Ježiši. Já to dělo zneškodním, dovolíš mi to? No, nevím čím. Už běžej, mám tady krytí. MGčko vzadu. Tak a vy budete kryt tenhle ten přesun. Hezký čachtiko taktiko, vole. V klidu, víš jak. Tak je potřeba Amerika. Pavče, běžím. To nevím, jestli to přežiju. Já on má angličku, tak toho musím uživit. To asi nedám, ale dám to. Věř mi. Tak a další tady pány na přesun dáme. Ty krávo, ten Polach to koupil, viděli jste to, to bylo úplně fascinující. A to zaspokuju. Hezky mi ho zasmoukuj. Hmm. Ten už maj, ty už mají rank, vidíte to, dámy a pánové. Veterán 3-4. Mně se líbí, že každý... Mně se líbí, že každý jednotlivý voják má vlastní hodnost, jméno a inventář. To je úplně fascinující, jako strašně, ale... Nedělám si se na to vážně, to je super. Aufman! Střelejte, ne, vole, sebeobrana. Tady je to dělo, počkej. Tam tam hodím, máte granát, schválně. Wow, ok, a... On ještě žije. Co to řekl? Ty vole! Hej, ty mě bombarduješ, nebo co to je? Ne, já ne, to je minomet na tom kopci. To je kokot. Já musím se rychle vyřídit, že jo? To já snad zkusím já proplížit. Já je vymažu, neboj. Ty vole, už zase. To dělo sere. Já ho zničím, už tam jdu, vole, já už jsem blízko. V klidu, v klidu, v klidu. Vermacht jenom trošičku pomaly, mají krámy, víš jak. Už máme 16 minut, pane bože, to zase bude rendering a uploading, to bude zase, vole. Potevří to dělo. Je tam ještě jedno, jsou tam dva. No zastřelte, prosím vás. Už jsme je zapálili, hele, dělej v piči. Ještě odletělo. Tady, a, dostal. Dostali jsme ho, úplně jsem ho vymazal. Já jsem ti říkal, že mě můžeš věřit. Vláďovi můžeš věřit. Možná. Zdraje, vole. Excuse me. Konečně můžeme sem poslat tančíky jeden. Zničím tady to. Koukneme si, jestli jako zneškodním. Já ho budu ovládat, víte co. Bom ta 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 ra ta ta ra ta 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 ra ta ta ra a prej mu nic nedělám. Měl bych cípnout ta polská svině. Na, na, na. Tomu dal flank, tady borec. Ah, master feel. Tady to koupil voják. Hej, to tady je polský konvoj. Chlapče, tady je polský konvoj. Jo? No, to už je trošičku děsí. Hej, ty vola. Já vím, že jsem mi dal tak jako na blbší místo, ale... Kurva, lehněte si, chlapce. Já jsem dal, aby si lehli. V klidu. V klidu, v klidu. Vidíš, jsem nesmetlený, když ležím. Piču nejsem, ale... Aspoň se cítím bezpečný. Koukajte, tady jsou vojáci v zákopech. Ty úplně nepobírají, co se děje. To je můj tank! Hej, vůbec nepobírám, nestihl jsem to. Sorry. Uteč, chlapče. Boukne ti ještě prdítko. Třeba něco, ty vole. Co to tady má?
To už tam mám panzera Augusta nějakýho. Chci toto. Hlavně v kru, hlavně v kru. Třebuje. To, co jsi mi to tady o to označkoval. Já jsem citlivý na značky. Takže... A tohle by se hodilo. Vem si to, já to tady nepotřebuji, já tady jdu pěchotně. No ale máš teda, že budeš doplnit. Co dělá Magor, mě tady potřebuje, jaká, vole, že ještě někoho zraní. Co to je? Počkej. A ta granátu piču. Hoďte na ten granát, ty debile! Jo. BOOM! Dostal. Dobrý, jsme doma. Pane bože, tady je pola. Já posily. Oh damn. I don't recognize that. Wow. Čím to je stupé zaplní. Uvaga. Ten je... Tady, kde je to dělo? Tady je. Já tam mám zraněný vojáky. Lehni si, Pepíku. Tík dnes třepina. Los, los, mám tady dva zraněný vojáky. To se. Faja. A pak kamo, příště si půjdeš zahrát s námi, potřebujeme tady pravýho SSáka. Dělám se nemůžu. Potřebujeme ti tady pak a pak kamo. Hele, když máš špečko. Co je kaput? Co je kaput? A jo. To dělá. Tam vidím jenom takovou skrnu pěknou. To podpořím taky. Koukejte ty na ty Poláky, jak se držej. To zdá se mi to nebo normálně jako bych... Ne, ultra. Co vyvádí ta hra. Fire, fire! Dej jim! To si... To ako se stalo. To nevím, odkud. Hele, artillery, to by se nám hodilo. Kde ji máš? To vidím v tom menu. Sakra. Jo, to je. To to veru. Proč mě běží tudy má, vole? Já jsem jen... Aha. Sreus, bez matene. Tak tady ten vojak teďka přišel dva výbuchy, ty vole. Chlapče, třetí výbuch. Chlapče, je zpátky, pryč do piče. Ty si lehni. Ty si spíš lehni. Spíš to výbuch, piču, už nevím, co to znamená. Ta konci! Co tam je? Teďka jsi tam viděl hýbat se kař, to je nebezpečný. A slyším krávy. Veterána, pětku. Kde? Počká, já mám taky někde to. Dva mám, kde jsem? Já mám veterán svý tři tady u někoho. Mám pětkový. Máš kody. Máš kody, vole. Běž, že s ním zereš. Tady je dostřím, hele. Pravě je sesák. Vystříme tady v zákopu. Hej, vozu, že mi zastřelí, dřív než tam dojdu. Koukejte, hele. Ne! Ty! Vlevo. Co se děje? Nepovídám. Já se mám jak to lamem. Ježišmarja. Druh rozpoznámy. Koukejte, tady jede za pindura, vole. Toho jsem měl taky. Na nebo taky jede. Ježíš, jak sorry, já nemám čím ho zastavit. A to jde ti tam po kulometu. Konan the Gatcom! Scheisse! Zničte tu piču, zničte tu piču. Jak se to dostal? To jsem to nějak nepochopil. Aha, já. Bylo to dělo, co tady mám. Ty krávo! A celý bunkr píči. Proč? Bo tady mi tady po mě střílí něco, co nemám ponětí, co to je, vole. To bylo další tam. To je čunk? A jo, čunk? Už potřebujeme nějakou techniku, chlapče. Se nám to začíná vymýkat z toho, z bazoura. Jo, pěkně jsi mu dal. Ty, co ty tam máš na něj? Kulomet? No já potřebuji z těch zákopů, nevím já. Cože potřebuješ? Těch zákopů je dostat. Jo, takhle. Tam ještě se? To artillery, jestli máme, nemáme. Máme, tady. To pořič.
tou Vietnamců. Pamatuju. Čonkové mají nejlepší zboží. Tady je Guy Witch Out Ammo, vole. Tady si vypereme nějakou fillerovou zbraň. Nebo Polsku, co říkáte, počkej. Tady je nějaká karabina. Běž, Pepo. We ain't gonna stop fire in Norton. Tady je, vole, já mu tady beru zbraň, on tady cipne. To jak možné? To je tady já jsem úplně pod plnou palbou, čeho? Fallback prostě, tady to trošičku. Ty krávo! Co? To tady úplně, mi tady explodoval rozkrok. No, a máme poprvé. Něco prý přijelo. Já se vám, že jdu tak pomalu, já jsem se tady škraba na hřiti. Co to je? Je mi ten tam. Vezmi si ho. To s ním neumím. Jo, aha. Dej mu! Dobře. Úplně si ho zničil. Já se musím protáhnout. Au, nějak se mi bugnul sval, vole. Chtěl jsem říct, že jak se mi mrdnul sval, ale jsem řekl, že se mi bugnul. Ještě měl bych trošičku přestat hrát ty hry, vole, aspoň tak na měsíc. Tady to kokota dojebu, prostě já vám říkám, že já ho dojebu, nevím jak, ale já ho přirostřívím. Nemá na ruce tady ten typek AT pušku. Nemá ani tu opičinu. Chlapci. Tady ten typek má AT gran, běž. Zachráníš válku. Tady jde borec zautočit na... To kam jede? Hele, Polak. Musíš zautočit na ten kopec, ty stará něco tam máš, já zautočím tak. Tak já se pokusím, jo, ale... Tyjo, my tady vážně něco bombarduje, já nevím co. Já jdu hurá prostě. Jdu to vyzkoušet a pokusím se nedám. Takhle tam okolo toho zákopu postavím. Ano, bude stát. Kam jde mu? Neprojede prostě, ty mu dáš... Bude bere, ty tam máš armádu. Běžte, pičo. Já si to pokusím zabrat, nic neslibuju. Lehněte si do píče. Ty kundolína, lehni si. To ty věci jsou nějaký hruchy, co mi neposlouchají. To oni mě neposlouchají, říkali se lehne, oni prostě nereagujou. Lehněte si. Debilové. To nepobere, co mi tady dělají ty lidi. Zasraj minomé. Taky mě tady jebe celou dobu, vole, jeden minometýr, dej mu. Už nám přijel, Alex, jme doma. Prosím tě, ať tě nedojebe nějaký AT granát. Já se tě snažím podporovat, ale nejde to, tam prostě jsou... tadici. Já už jsem se dostal z zákopu. Chtěl by to ještě nějakou pichotu objednat. Počkej. Jo, tak objednej, pojď, vole. Wehrmacht, dobrý název teda. Tady jsou falsch granátěři. To musíme, to jsou prostě OP jednotky. No, v kompani určitě. Wow. Ty vole. Halfman! Hej, a ještě další. To taky SS odbor. Ok, které jsou SSáci. Falsche Negre Philip Puta man nějaký fotomaker. Kamarádi, já vás pozvu tady, já vás sem dám do těch zákopů. Jo. Jak dlouho to bude trvat tady ta hra? Tak 45 minut, nevíc, budu to zpomalíme. Neříkej tolik takovou. To se mě odstaví. To si lehněte. Tady jeden ten pičus. Tak najdeš auto, ještě rozstřelejte ho. Máme střední tanky. Rozstřelejte ho, fire! Nic. Víš. Pane bože, vole, ty tam vychcípaj. Co se děje? Zjiš to! Ty vole, ne... To jsou...
Hele, vrba hoří, pičo. Jež tedy další tank, heleme se, zasekl se v zákopu, doufám se zasekne na pořad. No hoď mu tam ten na té granáty ve stají té strany. Kudy, v pohodě, v pohodě. Kiruv, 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 kiruv. Chytni se za perku, dáváme to. Dáš mi tento tank? Ok. Ty jsi tak náročný. Dobrý, ty to zákopy. Neberu to. Já se snažím. To co? Co to je vlevo, kurva? To jsou ty malý zmrdi, ty rozstřížají MGčkem. Teda ty rozstřílíš MGčkem, ty dokážeš nové rozstřílit MGčkem. Kráva! Tady kráva! Tu krávu musíme zachránit. Here is some soldiers. Municium auta! Jak tady běží, jak tady jdou ty poliši, ne, vole. Kuky tak dostávají. Boom. Boom. Prostě. Jo, jestli se jedno z vás kouká až do tady té části, protože já to chápu, že hodně lidí určitě by to nevydrželo koukat, že celý ten, celý to video. Samozřejmě dokáže to hodně lidí, tak to neříkám, ale že to zabírá potom hodně času na to, to dokoukat, když se na to chcete koukat celý. A jestli se koukáte ještě teďka, tak chci jenom říct, že si objednám, dá se říct, že přeobjednám tenhle ten měsíc před 31. si objednám GTA 5 a potom z ní už budu natáčet, udělám nějakou sérii a to mi určitě přinese tolik fanoušků, což byl úplně super. Na to se těším. Na to se extrémně těším. Více než na dnešní hantaj. No, já to video zatím tady pauznu a vrátím se, až se začne dít něco zajímavého, nebo až pokročíme, protože nebudu tady natáčet prostě všecko. Nechci to mít tak dlouhý to video zkrátka. Dámy a pánové, ne, dámy a pánové, máme artillery. A co tady dělá ten tank, kurva? Počkej, on zabral toto, no. Co se děje? Hej, kámo, jak jsem dostal? Nepobírám. Bešku, jsi mi zabral, hajzo. Já si vůbec nerozumím, jak to. Ok, teda pany falši někdy. Se ty zkuši partizáni, vole. Pošleme vojáky víc na hlavu. Skup jednotky. Jo. Vlastně nechám ani. Kaj. Čekaj, já bych chtěl něco speciálního tentokrát. Já tak nemůžu, no, nevím, nevím proč. Pičo, tady zase jede ten piču, já jsem chtěl poslat vojáky. Lehněte si, připravte se na obranu, chlapci. Už tady jdou další, kamo. Já bych úplně nejradši. Už zádek máme dal. Ty vás zleva zase nějaký pič. Jak se sem dostali? Máš tam vojáky, nemůžu jít AT granát, teda jestli oni mají AT granát. Ahoj, jo, super. Aha. No já tady mám ATčko. AT granát jenom si nic neudělal. Úplně nadskočil ten tančík. Wow. Poškodil ti ten... Já bych zničil ten... tu 34 a tady nemám AT nic. 34? Ty pičo. Mám štěstí, že tady dva přežili. Ježišmarja, nepobíráš. Koukej, jak dostávej, hele. BAUM, pičo. Na rozkrv mu šlápu. A? Rozluč se životem. Mám životy. Já mám všecko, jakože, textury mám na ultra tohleto, ale ty vojáčci jsou nějaký jakoby ne úplně rozmazaný a takový jakože se dělá. Tady ten voják má 3 AT granáty, tak to běž za ním, pičo. Kde? Běž, falšiny, jak dělej. Já ho za nestihnu. A víte, že v tady tom se je dva lidi, jako co tam leží v tom malém tanku. Můj voják je větší jak ten tank.
Když tak biješ, chlapče. No. Čumek, já se snažím, ale on prostě furt jede. Magore! Ty kokot! Mám ještě dva a ty granáty. Stoj ty pičusy jeden. Ty vole, to je Magor. Dámy a pánové, tohle to je nejdelší honička mého života. Když oni to obsazujou, co tam projíždějí. Co usadili? Pane bože, toto se. To jsou pičusové. To je zmrt. Co asi ten granát, kokot? Ještě má jeden na granát, tak to jsem zhradě si ho dostihnu. No piješ, tupe Magor, vole, ty němečtí vojáci, to jsou, vole. Přesně. Už jsem u něj. Tak tady se zastav, prosím tě. No, na naší základně. Na. A nažer se. Ne, ne. Dobrý. A běž do píče. No, dobrý. Ty, to si, co? Co tam aha, na, to co, to nešlo. Co tam na mě blije? Tam je flameno, tam je plamenometník. Oni to obsadili, no, musíme to obsadit znovu a nechat tam něco. Ještě nikdy v mým celém životě se neděl polskýho plamenometníka, kdo mu dal tu zbraň do ruky. Polský plamenometník, co to je za, co to je za kombinaci? Jo, pěkně jsem dal. Já, mám to. Počkej, tady další do prdel, oni to všechno. Makoři bílí. To si necháme jmenuje tak dva, vždycky dva vojáky na nějakým bodu, aby člověk viděl, že tam ještě to... Čekajte, se napiju, no, panové. Ještě do bejsku chtěl obsadit, aby jsme mohl posílat po sebe. To nejde. To já chču, teda, já piju. A přitom se jdu, jak tady bouchá tank. To je strašně zdravý tohle to. On to střílí, no. Oh. Ty vole. Ty jsi tady Hej, to je jenom z dálky. Kámo, potom se podívej na to video, A teďka jsem se koukal na ten tvoje hovnice, dělo, nevím co to je, hovnice asi. No. A prostě tam, jak je ta, taková ta řečička u toho, taková ta kaluž velká. No. No tak tam prostě jen tak přistala, prostě z nebe přilítla puška. Vidíš jí? Normálně z nebe přilítla. To je. Ježíš, ten plamen. To je buzerem. Ty opes rač. Až ho zabiješ, jsem plamen vem. Koukejte na ty vole, jak úplně CQB tam dělají. Ještě mě tam. Jo. Tak ty si teda kupuješ hračky. Slyším dobře letadlo? Asi jo. Poláci neměli letectvo, v té době měli, ale padlo, jakmile uviděli Luftwaffe. Koukej, tak je možná pohled. Když jen takový pohled, tak je takový rozmazaný a je takový víte co, ale... Můžu dát takový pohled, je to takový zajímavý. Fire! Můžu ho ovládat, hele. Šajce! Tak. Wow, wow, hele, bacha, něco po tobě střílí. Ne, vole, ten tank, s tím tankem, já se udělej. Pošli to tam. Jo, promiň, promiň. Kam to mám poslat? Ale pozor. Nemůžeme to radši, dej. To ty máš s mechanikou větší zkušenosti, nech si to. Tam někde je, no. Za to zdí. Ty jsi ho pěkně odpálil. Můj tla prdel. Totiž můžeme posunout. Když to je stopné, ne? Můžeme. Dámy a pánové, já se tak strašně těším, až budu mít GTA 5 a tam prostě budu mít... Tam prostě pojedu online. Jo. Pojedu online. Už tam budu mít někde 1 200 000 kvůli tomu, že si to přeobjednám. Já se tak těším to. Prostě budu natáčet.
A o tom, jestli by se mi za nějakou dobu naschromáždil, protože musí se mi doslova se mi musí naschromáždit nějaký nový fanoušci. Kvůli tomu, že mě to je jedno, proč ho beru, já nikdy neřeším. A potom prostě bych to natáčel. A prostě potom bych to hrál s těma, furt říkám prostě já mám. A hrál bych tam s těma, ne, s fanouškama, protože bychom tam hráli na nějakým serveru. Jak to tam funguje, jsem to ještě nějak nepobral. A jeli bychom pecky. To, ale když tak vezmu, tak já jsem hodně zajímavý hráč. Já hraju Battlefield 4. Dokázal bych hrát i Call of Duty, ale nemám ho. Army hraju. Manowar, Company 2. Já hraju vážně hodně druhů her, tyjo. Tak tady projíždí. Kamo, ty tam máš úplně tanky. Hej, tak ty máš po pásech. To dáš. Nemám APčka, tak ho nedám. Odkud po tobě střílí? Tu někde je. Tam je malinko nahoře, jo, tam je. Tak co s tou Artinou, kam furt střílí, ty vole? A napravo tak a napravo už to dostat. Hej, to dáme, to dáme, to dáme. No. Už to pušu tady jeden No s se vojákama. píše. Kdu, kdu, kdu. Jsem sakne, to dáme, kdu. A ještě máš jeden tank, nezapomněj. Rozšíříme říši. Kráv. Že si ty ATčka postupovat. Jsou tak drzí ty Poláci. Ti Poláci. Co tady je? Ne! Já jsem se šel, na mě tady čekal akorát ambush. Piče, Poláci skurvení. Žeduj z pozície. Kamo, dej jim normálně je znič. Člověk, kdo hodil ten krát, je kupé. Tak abych já daleko nedokázal házet. To já si pamatuju, když jsme byli na táboře a házeli jsme šišky do stromu, učitelka. Tak dáme si dneska novou soutěž. Ten, kdo hodí nejdál a trefí se do stromu, získává nějaký ty lahůdky, pičo, Tatranky, vole, Milka tam byla. Tak, že jo, tam jde první cípák. Ten to hodí někde 800 metrů vole dopředu. Já jen tak čumím a potom jdu já, ne. Tak jak mám v ruce tu šišku, tak si tu šišku tak prolížím. Byl tam kousek hovna nebo co to bylo. A pak si už jenom pamatuju, jak to házím. A trefil jsem nějakýho čikmanka normálně. Teda čikmanka, co to co. Trefil jsem, tam jakoby to bylo v lese, ne? A tam bylo, jak se tomu říká, hnízdo, hnízdo mravenců. No. Já jsem trefil to hnízdo. Já říkám, paní učitelko, dostanu něco, něco, když jsem tady zabil pár mravenců, když jsem je trefil, ta šikla byla celkem velká, tak jsem tam určitě udělal nějakou katastrofu, že jo. Ona říká, ne, to já jsem byl úplně smutný, protože tam byla Milka, jsem mohl vyhrát. Pak jsem se cítil strašně trapně, že jsem si nevyhrál. Potom kamarád tam vyhrál ten Milku a všechno, co tam bylo, to já jsem úplně, jsem byl smutný strašně. To bylo na škole přírodě, to bylo hrozný. Já jsem se strašně potil furt. Já ani nevím, proč o tom nemluvím. Vůbec nevím, proč o tom mluvím, vůbec nechápu. To je tarde na sestře, jak to je. Jebo žerala. Tady moje MGčko zkouší magii. Tady ty typci už nemají granáty. Ty piču, kolik tady běhá pěchota, co to dělá, ta pěchota jsou úplně nějaký skouřený. Nicht schießen! Jsem už dlouho neslyšel. Jsme furt říkávali. A tady je ten pičus. A ty už o tom asi víš, ale říkám. Kde ty máš? Kde ty máš tě Artinu? Tady je. Je u ní kráva! Nezapomeňte se zmínit, dámy a pánové, že díky tady tomu modu, když vystřelíte z Artiny, tak jakoby... U mouse, jak čitavka. Tak z ty náboje, tady zůstává jakoby takový pěkný designový dodatek, detail, že tady zůstávají potom ty střely. Wow, dostal to dobrý. Koupil to? Jsem s jedním vojákem. A jo, tady vidím jenom hlaveň, vole. Teda. Šísou, ale spíš ještě byli speedy genit, vole. No to přijde první dostane. No to přijde první dostane milku. A nebo 15 dolarů.
No, tak to nechceš, A no. nebo taky piču. Hej, počkej ty vole, tady jsme... Tam je zase zákop, to jsou Poláci. Ten to takhle tudy, až sem. Po ten most nějak. Tam je ale ten... A zleva jako je napadně. Odsud, odleva. Je, a Thailand... Tam někde je ten auto obrně... Ne, Thailand je u mě, Thailand je. To je to obrněný vozítko. Já nemám maté granáče moc zničit. Kde, kde? Tu se to označil. Tak je zničený. Je zničený. Není. To můžeš opravit. Je? To vidím bílý. Piču, a jo. Hele, pro jistotu. Já nevím, teďka mám střílet. Počkej, tady stej. Ne, to si tak nechci, pro jistotu. To je podpalen kousek lesa. Ale jsou tady Poláci. Definitivně. Takže samý kódy. Tady pošleme vojáky. Tak můžeme tudy, mano, už jsem tady zabezpečil. Šmela mena, pičo, mela. Vladimír. Pičo, si, že jsem dobře Vladimír řekl. Ježíš, co tady jede, zase ten malej kokot. Ty 43 minut tady hrajeme už, jo. Už abychom to vyhráli, aby... Ještě poslední bod? Poslední bod už abychom to dali, protože nejen kvůli tomu natáčení, že to potom bude dlouho renderovat a potom celkově z toho uploadovat, i když to stejně budu asi renderovat a uploadovat někde nějak o půlnoci, takže jak jsem sliboval, že to video vyjde 20. tak to sice vyjde, ale někde nějak v večerních hodinách, takže shit happens. I když nemám tolik fanoušků, že to asi je každému prdele, ale je tam číslo 329 nebo 330 odběratelů už mám. V poslední době to strašně stouplo. Díky té Army trojce, takže děkuju. Furt se mi tam shromažďuje hodně nových fanoušků. Přidávají se mi na Steam, podporují mě. A dokonce už mi nasadí asi 3 týpci, že chápou, že na československý herní, teda YouTube scéně je to strašně těžké se vypracovat nahoru. Prostě musíš mít minimálně tak 300 videí, potom ještě nějaký jakoby z různých druhů, co se já snažím. A myslím si, že já mám 71 videí, tady to video bude moje 72, jestli se nemýlím. A vemte si, že v tajtom počtu už tolik odběratelů, to je úplně fascinující. Já jsem říkal už jenom mým videjku, já jsem viděl jednoho týpka, který měl normálně přes 300 videí a měl jenom přes nějak 200 nebo 100 odběratelů, si teďka nespomínám, dneska už má asi tak 300. Jo, to je super. Já ty už jenom seš v tom zákopu, super. Jsem, ale nemám, abych zničil nějaký tanky. Už tam po tobě jde kulomet. Já ten kulomet dojebu, ještě zprava zase jede ten malej Girmoid, vole, jak se jmenuje, ten hobito šlap, vole, nevím. No, byl tam jeden super, ty vole, fakt. A dva. Ježiš, já se musím odchýlit. Čekaj, tady dám vojáčky a připravím se, až tady bude ten, tak neudělám ambush. Hodím na ně AT granát. To s tím BGčkem nepošlu. To já nemám čím něčit ty tank. Ty nemáš AT granát? Kurva! Pokus to nebyl špatný. Běž, chlapče, běž! Nečumlej tak blbě, já mu dám, aby na něj zautočil. Dělej. Jo, on už nemá AT granát, aha, Ježíš Mária, to je koko. Bacha, jde na tvojí hovnici. Ne, ať neničí tu artinu. Kam já vůbec, já nemám čím zastavit, a tady nemám žádný no, vojáky. No, vole, ale to, ne, dobrý. Buď rád, že ta artina přežila. Hej, víte, kolik tam ještě náboju? Jsem na žádných pěchnice. Dej ho. AT granát nebo cokoliv. Ne, nemám čím. Aha. Tak kráva ho zastaví. Nebo on zastaví tu krávu. Už tady do jednotky. Ježiš, on to no. Nevadí. Ježiš, to bych chtěl vážně nějaký AT dělat tohle teda tady toho zmrda. Tady na tady ten kopeček prostě hezký AT dělo se sem hodí. To je perfektně. Jeden granát, vole, jeden. Udělám mu něco. A jo. Jo, vystoupil tam. Zap ty Poláky. Ty vole, to byl headshot, ty vole. Hej, jde další. A ten je...
To dojebeš MGčkem. Dohaj ho! Dohaj zabitého. Čím to po tobě stří? Dobrý je v píči. Oh! Damn. Píčo. Ty vole. Tve další, já nemám už. Ty jak se schojíte aspoň do ty díry, chlapci, dělejte, lehni si, tak nic. Dámy a pánové, toto je velice špatný bod, do kterého jsme se dostali, mám tady chlapka z veteránství 4. A nemám mu co dát za zbraň. Momentálně tady na mě dělají ambush z boku, takže... Snažím se o defenzivu. Určitě někdo znalec z tady té hry určitě řve u počítače, jsem takový kokoš, proč neudělám tohoto nebo tohleto. Ale mě to určitě nezajímá, protože já tu hru neumím. Mám dobrou výmluvu, protože to neumím. Ježíš bár, já. Tady je ten na té granát. S tě budou obitva chlapče. No. Když pojďte na té granát, budu tady obětovat veterána. A té granát seber ho, super. Běž, Hauptmann. Ještě běž. To se další tam na dozory. To jsem získal toho debila, který má... Ten granát tam ho. Bečku. Dělej ho ten granát! Na, piči běž. Ty koho rozstřílíte, rozstřílíte posádku prostě. Cože, jak vylít? Mě by dostal na Steamu. Nevím, jestli jste to viděli, tu zprávu, když je sorry. To někdo zase zabral bejsku. Jakože to je dokončený, vole, já. Vzdáváme to. Jak se dá s to jak vzdát? Vlastně mají ukončit na stranu. Asi tak. Yes. Já furt nebudu čumit, tak čurák dozadu, ale... Asi tak, no. Píči, nic. Zdrajs. Omlouváme se za naše nedostatky, tady můžete vidět rezulty. Já mám 183 kg a 72 úmrtí. On má 186 kg a 96 úmrtí. Já jsem zničil 6 vozidel a jedno jsem ztratil. On zničil 36 vozidel a 12 jich ztratil. On má zlavý. Prý mám lepší skóre než ty, což je zajímavý, protože ty jsi podle mě byl účinnější. No. Mějte se, u příštího videa se zatím mějte. Omlouvám se za různé nedostatky a... Mějte se a příště uvidíme se. Čau.